myslím i poslední roky, že se ta kritika těch rozhodčích se snáší za poslední dobu. A ať je to v extralize, ať je to v první lize, druhé lize, u nás kraj, všude je to stejný. Já neříkám, oni mají hrozně těžkou tu práci, jako to víme, to si nemusíme bavit, ale musím přece před sezónou nastavit pravidla tak, aby ten rozhodčí každý pískal stejně. Ne, že si to někdo může vohnout podle sebe, ty pravidla. Ty pravidla musí být nastavený tak, aby to všude byl, tohle je faul, a 20 rozhodčí, nebo 19 rozhodčí z 20 to pískne jako faul. Jo. S tím souhlasím. Dneska jsem si ve Sportu přečet sudí, hlavní sudí Schindler, vedoucí sudích, řekl, že se nemá pískat podle pravidel, ale v duchu pravidel. V tom případě, pokud tohle to řekneš, tak ti vzniká, může pískat, kdo chce, tak ti vzniká šedá zóna. No. A vlastně dostáváme se k tomu, co já taky jsem říkal, když jsme se o tom bavili mimo záznam. Že to, co byl faul včera, tak dneska už faul ne, protože ten duch je jinde už. Jo. A hlavně ten rozhodčí je jiný. No. A on to neviděl, ten zápas včera, a píská úplně jinak. A říkal to i Šmíd, zkušený borec. Já nevím, co si můžu dovolit, já jsem hrál na hraně, protože jsem si to prostě dovolil, ty rozhodčí mi to nepískli. Jo. Ale to samý ten Svačina dal gól, jo. A pak se ho ptali. Nevím, jestli to bylo správně, ale dal jsem gól. No, no. A tady já jsem viděl v prvním utkání Třinec Boleslav, jede Kousal, se probíjí mezi dvouma obráncema, dostává sekeru, nic. Sparta Budějovice, Valský jede, dostal tu samou sekeru a nájezd. A teďka to byl ten samý den, akorát jiný rozhodčí. No, no. A prostě jeden jel nájezd a druhý ho nejel. A víme, že Kousal nájezd teďka proměnil i z Hradce. No, no. Takže to je jenom k tomuhle. Další věc, tady v tom zápase, v posledním, ve druhým, tam byl fauna v jednom střídání, fauna Lintunie, my ho na modrý čáře, to tam dva třinecký zbouhali, ze zadu. Hmm. A potom Kundrátek fauloval Kousala, jak tam zůstal ležet vlastně za bránou. A to byl zase faul mimo hru a docela zákeřný, že mu dal tady na žebra. Ten hráč se tomuhle se nemůžeš bránit, no, když jedeš okolo. Jo. Piskáček v Budějovicích to dělá furt. A potom v prodloužení tam vyloučili dvakrát Chmělevského. Za vysokou hůl. Za vysokou hůl. To jednou asi nebylo. Po druhý to nebylo, no. Ale zase takových zákroků tam bylo víc. Tam no, na jako... Kettyho třeba v rohu a podobně. A teďka v prodloužení oni to vytáhli, jo. A to zase jako nechápu proč. Protože v prodloužení ten trend, co si všímám, tak je, že v prodloužení se fauly nepískají.